Ahoj, my vás vítáme u třetího podcastu Polemiky. Dneska jsme trošku v takovém jako punkovém sestavení, mimo naší klasickou jako sestavu. A dneska jsem tady s Kačkou, kterou tady vítám. Ahoj. Takže jako děkuji velmi, že jsi přijala naše pozvání, respektive moje pozvání jako v této sestavě. Ano, samozřejmě. A dneska máme připravený velmi jako zajímavý téma. Musím ještě jako na začátek říct, že to aktuálně natáčíme ve 3:15 v noci a tím, že jsme už lehce požili jako pár alkoholických nápojů, tak by to mohlo být aspoň o to jako zajímavější. To by mohlo určitě, ano. Že to nebude aspoň takový jako strohý jako předchozí jako díly, ale uvidíme, jak to samozřejmě jako dopadne. A jako takový to, na co bych se jako na začátku zeptal, tak je určitě to, jak se máš dneska. Jak se mám dneska? Dneska už je sobota. Jelikož je sobota, tak se mám dobře. Máš na se sobotu dobře. Se těším no. Celkem. Jaký byl tvůj týden? Náročnej, asi tak jako každý týden. Pracovně nebo v osobním životě? Pracovně a v osobním životě z jedné části taky ano. Dobře. Tak ok, tak možná se k tím tématům jako dostaneme ještě budu dneška. Abyste ještě viděli, já nevím, jestli to je vidět přímo na té kameře, tak já tady mám takovou dneska jako celkem pěknou zásobu drinků, mám z čeho čerpat, takže ještě tady jako na video děkuju Kubovi, který mi namíchal jako skvělý drink, což je medová metaxas. Jaký to je juice vůbec? Multivitaminový juice. No, to je fakt jako dobrá kombinace, takže doporučuji. Klasicky pivko, jako v mém případě a tak. A jak se ti líbila první část, kterou jsme dneska natáčeli? No, bylo to náročný dost. Že jo? Náročný jak na to, že byla zima a na to, že to byly dost těžký otázky, vážné otázky. Když to ještě jenom jako rozvedlo, to právě téma, o čem jako Kačka mluví, tak je to o tom, že my jsme ten díl vlastně natáčeli ještě pár hodin zpátky, ale nakonec jsme se shodli, že to téma bylo tak strašně jako vážný, že jsme to dneska chtěli nějakým způsobem oživit, tak jsme se vlastně jako rozhodli, že nakonec tu sestavu dáme takhle ve dvou a pak to natočíme, řekněme, trošku jako otevřenějíc a trošku uvolněnějíc, než jak to vlastně bylo původně plánovaný, aby to nebylo o tom, že mluvíme jenom o nějakých strašně jako důležitých a vážných jako tématech. Takže to bylo být jako cílem i dnešního dílu, si myslím. Jo, já taky myslím, no, že okay. To má být trošku uvolněnější. Víte, je to takový jako veselější. Ano, těžší. Určitě. Jo, jak to bude dneska vlastně jako probíhat, tak by to mělo být tím způsobem, že Kačka má připravený nějaký vlastně jako otázky, které dneska chceme jako rozebrat. Protože měli jsme připravený vlastně jako jedno velký téma, na který nějakým způsobem navážeme, ale zkusíme to udělat trošku vlastně jako právě tím otevřenějším a veselějším jako způsobem, aby jsme se nebavili jako o tématech, které jsou celkem jako důležitý a zároveň je těžký se v nich jako zorientovat. Určitě. Jdeme na to? Já jsem připravený, takže klidně se do toho můžeme pustit. Dobře, takže Mateuši. Ještě možná třeba jako zmiň, jaký vlastně jako téma tady budeme probírat, když už ti nechávám to jako ano, iniciativu toho dobře, moderátora. Dneska. Dobře, tak dnešní téma bude muži versus ženy. Asi všeho, čeho se to týká, se dozvíte v průběhu dnešního podcastu. A tím bych začala první otázku a to je, může existovat skutečné přátelství mezi mužem a ženou? A chci začít, nebo mám začít já? Začni ty. Mám začít já. Mm-hmm. Dobře. Tak já si myslím, že ne. Aha. A důvod? Jako důvod je takovej, že jenom my dva jsme kamarádi, jo, takže to je důležitý si říct tady. O to bude zajímavější možná. Sorry, Kubo. Já si myslím, že co se týče toho samotného jako vztahu, muž a jako žena, kluk a holka, tak bych to ano. Jako specifikoval, nejsme tak jako vážní. Určitě. Tak nějakým způsobem samozřejmě jako ty běžné věci, tak tam nějakým způsobem fungovat jako můžou. Ale není to podle mě takový to, jako když to jedno pohlaví, nebo konkrétně kluk a kluk má stejný vlastně jako vztah, takže i když třeba jako ze svojí osobní zkušenosti bych si nic jako vůči jako kamarádkám třeba jako nedovolil něco zkoušet, nebo tak. Což tak můžu ale potvrdit teda. Tak ale vždycky tam máš takový to, jako
ty vole, jako kdybych dostal tu šanci, ty vole, tak jako bych si asi jako nenechal, jako... Tak bych asi bys se nechal přemlouvat, tak, chápu. No jasně, tak. Co si myslíš ty? Aha, Ty dostanu čočku, vole, jako za všechno. Dostaneš čočku teďka. Jako... Je to zajímavá otázka určitě, ale myslím si, že to nějakým způsobem jako jde, ale těžko říct, jako jestli jeden nebo druhý necítí pak třeba v průběhu toho přátelství, neřeknu třeba jako naraz, ale jako třeba jednou to cítí třeba v průběhu toho přátelství ten chlap, potom to třeba cítí ta holka, ženská prostě, ale nemyslím si, že to jako se vždycky jako sejde jako v ten stejný okamžik. Hele. Může to tak být, že se to střídá, nebo že se to za ten vztah vystřídá a pak už je to jako prostě opravdový přátelství a už dál jako nikam to jako nevede, pokud se tyhle ty dva v tomhle tom jako nesejdou. Na stejný, jako v ten stejný čas, tak si myslím, že prostě to pak je už jako jenom přátelství. Já si myslím, že by to teoreticky mohlo ještě jako fungovat tak, jako na základě nějaké jako impulze. Že dejme tomu, že dva lidi by byli jako dlouhodobou jako kamarádi, pak by spolu něco měli, ale vlastně nebyli by spolu, ale byli by dál kamarádi. Tak to si myslím, jako, že ten vztah úplně nějak jako nekazí v výsledku. No zajímavý. Aspoň tak to jako vnímám já. Jako asi jo, tak jako pokud to budou oba dva brát stejně, samozřejmě, tak jo. Samozřejmě. Pokud ale jako jeden z nich dvou to bude brát jako jinak, tak jasně, takže to je ta otázka, no. Takže, aby jsme to nějak uzavřeli, tu první otázku, tak ty si myslíš, že to nejde a já si myslím, že to nejde v tom pravém slova smyslu jako toho kamarádství, no. No ne, určitě to nebude jako přátelství jako mezi chlapem a ženskou a ženskou. Tak. To určitě ne, no. Což pořád je vlastně jako rozdíl, takže to jako souvisí s tím, co jsem řekl. Ano. Tak tím bychom to mohli uzavřít, tu první otázku. A můžeme se vrhnout na další takovou dost kontroverzní otázku. Kdo je častěji nevěrný? Muži nebo ženy? Tak začni ty tentokrát. Já vím, že jsem poslouchala asi jeden podcast a bylo to docela dost vyrovnaný. Bylo tam nějakých, si myslím, kolem třeba 53% mužů a nějakých třeba 40% něco žen, jako v tom počtu. No, jako no. Nevím, z těch dotazovaných počtů, nevím, kolik jich bylo, ale prostě tak nějak, že prostě, kdyby si vzal třeba tu populaci, tak 53 třeba procent chlapů a nějakých 47 třeba procent žen. Je to celkem dost vyrovnaný. Což si myslím, že tak i je. To znamená, že bereš to, že chlapy jsou víc jako nevěrný než jako holky. Jo, ale jenom o trošičku. Jenom se o ženských, že jsou nevěrný, se tolik nemluví, protože si myslím, že ženský to umí líp zakrýt než muži. Mm-hmm. Muži se často jako nějakým jako způsobem chlubí, nebo něco, jako... buď chlubí, anebo se tím způsobem nějak jako prozradí něčím, čímkoliv. Prostě ženská to jakoby víc vycítí, než ten chlap, si myslím. Mm-hmm. Já, za mě teda. Tak můžeš povídat teď. Teď jako řada na mě. A teď řada na tebe. Hele, já s tím teda jako zkušenost žádnou jako nemám, jo? Protože já jsem hodnej slušný kluk, ale nevím, proč se směješ. A na druhou stranu si myslím, že... že u těch... co? Povídej. Že jako u těch chlapů nebo jako tak si myslím, že v tom může hrát roli taková ta jako... Ta mužnost, dravost. Že jako hej, ty vole, já jsem něco jako víc, když tu holku podvedu a nechám jí jako vlastně jako... Mm-hmm. V rozpacích z toho, ty vole, že já jako mám na výběr a ona ne, jo? Mm-hmm. A takže... Zajímavá myšlenka. Pokud máš tu statistiku nějakým způsobem takhle jako podloženou, tak bych tomu klidně i věřil. Na druhou stranu si samozřejmě jako myslím, že v nějakém tom vztahu, pokud jsou oba dva spokojení, tak by to být nemělo a pokud jako nikdo z nich spokojený není, tak by o tom měl mluvit, než by nějakou takovou věc udělal, protože toho druhého to samozřejmě nějakým způsobem potom mnohem víc jako zraní. Souhlasím. Jo, že jako možná je lepší určitě nějakým způsobem jako ukončit ten vztah, než vlastně jako být nevěrný. Jo, no, to. Děkuji, Kubo, že to kvituje. V backgroundu. Jo, tak určitě je lepší si to nejdřív ty problémy, pokud nějaký
ty problémy v tom vztahu jsou, tak si je probrat, než ano, udělat takovou věc. Málo kdo, ale je toho třeba schopný, té komunikace. Jako je pravda, že klíčem každého vztahu je komunikace, aby ty dva lidi spolu jako mluvili. Hmm. Ale když prostě nebudou, tak se může stát tato věc, no, což neříkám, je dost pravděpodobný. Já si myslím, že tam je víc faktorů. Souhlasím. Než ale jako, jenom... Já jenom jako říkám, že za sebe je to nejvíc jako fair play vůči vlastně jako obou jako v tom stavu, no. Asi jo, pokud jako tě na tom člověku záleží a chceš jako i tak být vůči němu fair, tak asi je to lepší prostě jako říct na rovinu. Než to pak zase záleží, jako když ne, v tom, no. Jako by v tom, když to bereme teď vztah jako vztah, bez nějakých závazků, což neberu, pak když máš jako děti a máš hypotéku, tak si myslím, že to je mnohem jako těžší otázka. Na to by navazovala další otázka, kterou jsem si připravila, a to je, jestli by si odpustil nevěru nebo neodpustil nevěru. Nebo jestli by jsme odpustili nevěru, oba teda. Se stejným pohlavím nebo s opačným pohlavím? S opačným pohlavím, se stejným pohlavím, myslím, že by se ti to i líbilo, ale... Mm-hmm. Já jsem takový jako blbec v tom, že asi jako jo, no. A záleželo by ti třeba na tom, jestli se to stalo třeba jednou a byla to prostě jako blbost, anebo kdyby se to opakovalo? Třeba kdyby to bylo jednou s jedním člověkem, anebo kdyby to bylo jako víckrát třeba s cizíma, no, jako jinýma. Tím, jako když to budu brát osobně jako v rámci jako svýho jako pohledu, mm-hmm. tak já na jako vlastně vztahový jako partnerky, tak jsem velmi citově jako vázaný, jo. To znamená, že pro mě ten člověk v tu chvíli tak je vlastně jako ten nejdůležitější v tu chvíli jako pro mě, co vlastně jako existuje. Mm-hmm. A myslím si, že já jsem takový jako povahy, že i když třeba v rámci toho vztahu můžu působit často třeba jako neemotivně nebo jako konfliktně. No tady bude jako mít pak nějaký další. Nebo tak, mm-hmm. to tak ale vlastně jako není. A ten člověk jako tím, že pro mě znamená vlastně jako nejvíc, tak si myslím, že pokud já bych cítil, že je všechno v pořádku z mojí strany, mm-hmm. tak bych to dokázal vlastně přejít. Neříkám, že odpustit, ale jako dokázal bych to asi tolerovat, abych o tu vlastně jako osobu nepřišel. Ale vím, že to je jako velmi špatně, no, protože myslím si, že tohle je takový ten jako klíč toho vztahu, kdy právě ta komunikace a ta jako emoční stránka jde velmi jako mimo, no. Ale můžeš mi samozřejmě můj pohled rozbít. No, já si myslím, nebo jestli jako já bych to dokázala odpustit, to by asi záleželo na více jako faktorech. Pokud bych s tím člověkem nějakým způsobem jako něco budovala, nějakým způsobem měli bychom rodinu, měli bychom byt, barák, prostě bylo by to už nějakým způsobem ten vztah, byl by to třeba například můj manžel už, a tyhle ty jako věci, tak by, a pokud by se to stalo jednou a bylo by to fakt jako v něčem, kdy prostě jako by to byl fakt omyl, jako prostě by to uděláš nebo neuděláš, jako jo, ale kdyby to prostě byl nějaký fuck up prostě, tak... A co kdyby to bylo třeba jako v hádce, jako v afektu prostě? Jako, že by se naštval a šel by to udělat? No, že by měl třeba nějakou jako známost a tím, no. Že byste byli jako rozadaný, tak by jako využil nějaký tý příležitosti. No, tak to nevím upřímně, co bych asi jako dělala. Určitě bych tím člověkem jako mluvila. Promluvila by se s ním o tom, jako jestli vůbec to teda má smysl nějakým způsobem to vést jako dál někam. Ale jako pokud nebo doufám, že se mi to nikdy nestane a že to nebudu muset jako řešit tohle. To asi taky pak záleží samozřejmě na té situaci, ale pokud takže by se to tím, asi... Tím říkáš, že jsi s tím neměla zkušenost teda. Měla. Ok, a jak jsi to řešila teda? Řešila jsem to tím podobným způsobem, jako to řešil ten partner. Takže nevěra za nevěru. Ano. Jo. Mhm.
Takže tak to jako bylo, no. Okay, a v mém případě. A jako fungovalo to potom, nebo to na tom ztroskotalo vlastně? Jakože tím, že jste byli oba jako jinak, potom už jako stavěný. Tak, tak ono nešlo jenom jakoby skrz nevěru, ale skrz obecně, že si s tím člověkem nerozumíš. Možná kdyby to byl člověk, se kterým si jako rozumím na všech jiných úrovních a stalo by se tohle, tak by to vypadalo třeba, nebo dopadlo by to třeba jinak. A jelikož tam byly i další jako jiný faktory, tak to na tom, na všem, ne na té nevěře, ale na vlastně na všem, vlastně, co se toho vztahu týká, na tom to ztroskotalo. A myslím, že to byla taková jako vlastně ta prvotní viditelná jako část, kdy jsi třeba i sama jako řekla, hele, tohle to asi úplně jako nefunguje, nebo? Nemyslím si, že první. Tak. Byla to jedna z těch částí, jedna z těch asi důležitých částí, ale nebyla to určitě jako prvotní nějaká část. Okay. Kdybych si řekla, jako, že jo, tak tohle to jako není ono, nebo nefunguje to. Okay. Takže to spíš tak navazovalo společně s těma dalšími. Jo, nabalovalo se to spíš. Tak, okay. Tak jo, tak můžeme asi přejít k další otázce. Co tě nejvíce štve na opačném pohlaví? Tak začni ty v tomhle případě teda. Co mě nejvíce štve na chlapech? Tak pokud jsi žena. Jako jsem, jako dala, zařadila bych se do té skupiny. Pardon. Co mě nejvíce štve na opačném pohlaví? To je jako, nevím, jestli se to dá říct úplně obecně asi. Jako těžko, to bych na tě možná musela, já nevím. To je jako taková otázka. Co mě štve na chlapech? Nevím, asi, že jste takový, jako, že neberu teď, jako nehážu všechny do stejného pytla, jo? Ale jasně, chápu, máš tady přítele, tak ho jako nechci nasrat. Samozřejmě, to bych určitě nerada. ale že jsou chlapy obecně takový, to mám říct, že z nás dělají hrozně sexuální objekty. Nemyslím. Kubo? To mě štve. Jakože spoustu věcí, co třeba ženská, já nevím, udělá, nebo vezme si na sebe ty vole šaty, nebo si vezme sukni, nebo to, tak je to hrozně sexualizovaný. Prostě si vezmeš šaty, protože je léto a je ti prostě vedro. A nechceš mít spocenou třeba. Jo, nebo je ti prostě horko, ale ten vidí, že ženskou, co jde prostě na podpatkách v létě, protože je vedro, a prostě, a vy to berete jako třeba, že si ty vole říká o to, že chce mít sexuální poměr třeba. Nebo cokoliv, takže prostě jako, že nějakým způsobem takhle přemýšlíte. Jo, takže což my třeba takhle nepřemýšlíme. Ok. Jako my ženy. No ale jako nemyslíš si náhodou jako třeba to, že jako pokud takhle někdo třeba se jako oblíká nebo něco, tak jako vlastně tím jako zároveň jako vyzývá? Jako na první. No to je přesně ono, o čem mluvím. Takže ty říkáš, že ne? Jo, já říkám, ty, že ty ne. Ty říkáš, že to je jako kvůli nějaké jako komfortnosti. A komfortnosti kvůli počasí, kvůli prostě tomu, že se třeba v tom my cítíme jo. Dobře. Okej. No jo, a takže když třeba by takhle někdo jako přišel a jako pochválil by to, jak ta holka je třeba jako oblečená v tu chvíli. Tak přece, když to jako ten chlap řekne, jako hele, fakt ti to dneska sluší nebo něco, tak je to přece jako kompliment, ne? Nebo ne? Jako je, ale může to furt působit. Dobře, okej, tak chápu, já možná vím, jak to myslíš, jakože jsou ty dvě roviny, že když třeba by za tebou ten kluk přišel a řekl, hele, dneska ti to fakt sluší, nebo slečno, jako vypadáte fakt pěkně, sluší vám to, tak je rozdíl, když udělá jako ano. Pěkný, jako jo, takže takhle to myslíš, jako nějakým způsobem, jo. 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 Jo, že jako málo, nevím, jestli to většina chlapů zažila, že by šla po ulici a pískali by na ní holky. Tak záleží, kolik holky. Sukně, teda nemyslím, ale dobře, tak pěkný chlap, hezky oblečený, tak jako nikdo není nepíská, nikdo není jako nemává, nějakým způsobem ho nesexualizuje prostě.
Jo, žádná ženská to jako... Ale ne jako na první pohled, že jo? Ale myslím si, že jako, že když jde skupinka holek a potká pěknýho chlapa, tak jako si potom taky řeknou o tom něco. Řeknou, ale řeknou si to v soukromí. Jo. Ale ty chlapy to dávají vyloženě najevo. Mně jde o to, a že... A to tě jako vlastně sere teda, jako to, že... Jo, že to vyloženě jako... Že mě to otravuje, jo. Že já se prostě hezky obleču, anebo třeba si ani nemyslím, že jsem hezky oblečená, prostě jenom jdu a ten chlap na mě volá, píská prostě a je mi to nepříjemné. Okay, jo, chápu. Ok, tak tomu rozumím, no. Dobře. No. Takže nějakým způsobem asi třeba jako tohle. Nevím, jestli mi ještě napadne nějaká další věc třeba v průběhu, co budeš mluvit, ale můžeš začít. Dobře. Co mě vadí jako na opačném pohlaví, no. Mm-hmm. Tak jako z mých zkušeností a tak je to, že jste strašně vlastně jako vztahovační a i když si v tom vztahu nějakým způsobem nastavíte, jakože když vás něco jako sere, tak o tom jako byste měli mluvit, aby ten chlap to pochopil, protože samozřejmě... Nemáte věšteckou jako chouli, chápu. Prosím? Nemáte věšteckou chouli, ano, chápu. Ano, věšteckou chouli. A jako nepotřebujeme atlasy o 10 000 stranách, jako jak na ženy a tak. Takže vlastně, i když si ty jako v uvozovkách pravidla jako nastavíte, nebo nějaký jako normální věci, jak se bavit, tak to stejně většina jako holek jako nedělá. No. A že radši, když se jí kluk zeptá, podle mě, hele, jako všiml jsem si toho, že seš poslední dobou nějaká třeba jako přišla, naštvaná nebo něco, děje si něco? Ne. Já rozumím, ne, jo. Prostě ne. A tak jako no. A neříkám, že to jsou jako všechny samozřejmě. Jasně, no, neházíš taky všechny do jednoho pytle, rozumím. Ale jako podle mých zkušeností, tak to většinou tak jako je, že když, neříkám to, že bych se třeba já někdy choval, nebo vždycky choval úplně správně, že bych tu komunikaci měl otevřenou ve všech jako rovinách. Mm-hmm. Ale když přijde takový to jako lámání chleba, když už jako oba vnímají takovej ten zlom třeba, že se něco jako děje a ten kluk se zeptá, hele, tak pojďme se o tom jako promluvit třeba nějakým způsobem, tak jsem vždycky narazil na to, že ne. Už jsem to říkala. Už jsme to probírali. Jsem neposlouchal. A tak. A to mě strašně jako sere. Rozumím, no. Já jako taková nejsem, snad. Kubo. Můžeme se zeptat. Tak. Já taková nejsem, já to jako ráda řeším. Nebo nevím, jestli tak bylo dřív, ale určitě teď jako to ráda řeším a mám se o tom jako na rovinu, pokud jsem naštvaná, tak to řeknu, nebo pokud mě něco mrzí, nebo jako nějaký jakýkoliv problém, tak jako to řeším. Ale chápu, že většina holek vlastně takhle nějakým způsobem jako přistupuje k té komunikaci, že vlastně jako řekne nic, je to obecně známá věc, že tohle to ženský jako říkají. Takže tomu rozumím, no, proč zrovna tohle ti jako vadí. To mi hodně vadí, no, protože ono samozřejmě, ano, já chápu, že ten chlap by měl být jako pozorný, měl by se jako všímat různých jako pocitů, emocí a tak, ale na druhou stranu furt jsme jenom lidi, jako jo, a máš spoustu věcí, které jako prostě řešíš, na kterýma jako přemýšlíš a myslím si, že ve většině případů je to právě o tom, aby ten vztah fungoval líp a co může jako ten chlap udělat líp pro ten vztah, jak si mít vlastně jako v tom páru jako dobře. Mm-hmm. A ve chvíli ti někdo jako kudá v úvozovkách jako tu kudu dozad s tím, že nic se neděje, v pohodě. Jsem ta holka je na straně, tak mě strašně úplně vytáčí. Brutálně to vytáčí, strašně prostě. Kdyby mi řekla prostě jako na rovinu ta holka, jo, jsi čurák prostě kvůli tomu a tomu, vadí mi to a to, nemám s tím problém. Jako zamyslím se nad tím. Jasně. Ale jako to nic, ne, pohodě, proberme to jindy. Jasně. Strašně mi to vadí, strašně. Strašně. Tomu rozumím, no, to je jako takový normální jako problém. To můžeme rovnou tady navázat na co jsi říkal, jak by měli muži jako vnímat ty ženský a nějakým způsobem jako vcítit se a tak. Tak mám tady, jestli se muži obecně bojí projevovat city vůči ženám, jakýkoliv, myslím, city jako jakýkoliv, nemyslím jako jenom lásku, ale myslím třeba nějaký pocit smutku, pláč a tyhle ty věci, co třeba muži jako nedělají, protože se třeba, aby se necítili jakoby slabě před tou ženou. Takže to by mě třeba zajímalo. Jako ženu, jak to vlastně vnímáte vy, muži? Tak, připomenu, že teďka konkrétně budu mluvit sám za sebe. Ano. Ne za všechny. Dobře. A já s tím třeba jako problém mám jako projevovat ty city. Mm-hmm. Ale ne z toho hlediska, že bych jako se za to styděl,
nebo že bych chtěl nějakým způsobem jako to obejít, vyřešit jiným způsobem, no tak, ale spíš kvůli tomu, abych takovou tu jako obecnou pohodu, která v tom vztahu třeba je, nějakým jako způsobem nenarušil. A to znamená, že Takže jako, proklid toho vztahu jako. Jo, že jako nechci, aby ta holka vlastně se kvůli tomu, že já mám nějaký problém, cítila vlastně jako špatně. Tak proto radši vlastně to jako udusím v sobě, nebo snažím se udusit to v sobě, na úkor vlastně jako toho, že třeba to může na oko vlastně jako vypadat trošku jako jinak, no. No a neříkali jsme, že komunikace je důležitá ve vztahu? Jasně, ale tak jako to je o něčem jiným podle mě tohle stojí, jo? Protože samozřejmě ale ta komunikace... Ale komunikuješ i city, nekomunikuješ jenom to, co si myslíš, ale i to, co cítíš, jo? Že jako, jo? S tím souhlasím, no. Ale, jo, že je důležité říct jako třeba jo, mám tě rád, ale i říct třeba jo, prostě jsem smutnej proto a proto, nebo mě mrzí tohle a tohle. To chápu, ale tak jako ono to většinou funguje tak, že vlastně jako ty tu negativní emoci, kterou vlastně jako v sobě máš, tak jako přenášíš na toho druhého. Nebo většinou tak jako je, že no určitě, a pokud tě asi zná a jste spolu dlouho, nebo třeba nemusíte být ani spolu dlouho, ale... No právě, spolu být dlouho, že jo? No a ten druhý člověk to většinou vycítí, jestli jako je něco špatně nebo není. No jasně, ale v tu chvíli vlastně jako ty ovlivníš tou negativní emocí do toho druhého člověka. A třeba já to mám tak, že než abych toho člověka ovlivnil, protože chci, aby on byl vlastně jako šťastný, nebo aby byla šťastná, tak to radši nějakým způsobem jako dusím třeba jako v sobě a snažím se hledat ty logické cesty, jak z toho ven, než abych vlastně jako nějakým způsobem přenášel ten smutek v uzovkách, nebo jako negativní právě jako emoci na toho druhého. Rozumím. Ale na druhou stranu říkám, to je jako můj problém osobně a jinak si myslím, že žádný vlastně jako stud anebo jako špatný myšlenky anebo něco cokoliv jiného by zatím jako být nemělo a že naopak by to mělo být jako otevřený a fair play vlastně jako vůči jako obou, že prostě pokud se jeden cítí špatně, tak naopak je tam právě ten druhej, který by jako měl stát jako vůči němu a pomoct mu s tím třeba. Ale já to třeba jako neumím úplně moc často, no. Myslím tam zapracovat, Matouši. Já musím zapracovat na víc věcí. No tak každý musíme na něco pracovat. Kurva, nenadáčit podcast ve 1:45. Tak ale nevadí nám to, že jo? Kuba sice spí, ale... ale jinak v pořádku tady. Tak jo, já nevím, jestli se k tomu mám vyjadřovat i já, jestli... No určitě, jasně. Dej svůj pohled. Já si myslím, že jako je to obecný jako téma, že... muži jako neprojevují tolik svoje city, protože se právě bojí být jako zranitelný před tou ženou. Ale si třeba myslím, že to je naopak jako důležitá věc, aby projevovali vlastně jako všechny ty city a emoce vůči té ženě. Protože my taky nemáme věštickou kouli a nevidíme do vás. A je pro nás jako taky důležitý, aby jsme věděli, co zrovna třeba cítíte, jestli vám něco vadí, nebo nevadí, nebo jste prostě smutný kvůli něčemu a my třeba nebudeme vědět kvůli čemu a nebát se prostě, já nevím, i to brečet před tou ženskou, že jako my to nebereme v žádném případě, jestli můžu jako mluvit za většinu nás žen, si myslím, že to nebereme jako slabost, neřeknu, kdyby ten chlap brečel jako každý den, tak možná to bude trošku divný, ale jako pokud jako nastane nějaká situace, která si jakoby ten pláč vyžaduje, tak to nedusit jako v sobě a dělat toho hrdinu, že prostě já jsem chlapa, nebrečím, ale klidně to jako ty city projevit. To chápu, vůbec. Ale to já to právě jako neberu třeba za sebe z té pozice, že bych chtěl být jako bezemoční vůči jako tý holce nebo tak. A jako já nemám problém jako s tím brečet před holkou nebo tyhle ty jako věci okolo, jo. Naopak pro mě to je vlastně, přijme to vlastně jako normální. Ale spíš myslím, nebo co jsem vlastně tím chtěl říct původně, tak bylo to, že bych nerad vlastně, jako pokud ten člověk se cítí v pohodě, v tom páru, tak já osobně bych na něj jako nerad přenášel tu svoji negativní emoci, která je vlastně v tu chvíli jako ve mně. A neberu to jako slabost nebo něco, víš, nebo jako, že bych se cítil jako, že něco špatně vůči vlastně jako ty druhé osobě, nebo tak, ale spíš jenom, je pro mě důležité, aby ta druhá osoba se vždycky cítila vlastně jako dobře a to i na úkor toho, když
já sám se vlastně jako cítím špatně, tak se jako snažím tomu jít jako vlastně naproti, aby to nějakým způsobem tak nebylo. Což samozřejmě může občas jako vlastně působit tak, že třeba jako neprovojíš emoce, nebo tak. No. Jo, rozumím. Tak to bychom probrali vaší citovou stránku, vaší osobnosti. A teď bych se chtěla zeptat, jak berete, nebo bereš teda, že partner se vidí s jinými, takže asi je s opačným pohlavím. Jakože partnerka tvoje se vidí s jinýma kamarádama, jako klukama třeba, nebo chlapama, a zase naopak, kde je jako nějaká jako hranice, kde to vidíš, kde jako by to nemělo překročit nějakou jako mes nebo něco. Začni, no? Začni. Ok. Začni, já se pak nějak přidám. Ok, tak jako tak v tom případě zase budu mluvit sám za sebe, v tom jako případě. A já vlastně jako pokud ty ostatní jako lidi neznám, vlastně jako na úrovni jako kamarádství nebo nějakého jako delšího jako vidění známých nebo tak. Jasně. Že by to měly být vlastně úplně cizí lidi, tak s tím jako hodně velký jako problém. Protože prostě nevím jako jak ty lidi jako přemýšlí, co vlastně jako vnímají, jak to vidí oni právě s tím daným jako člověkem. Jasně. A ty věci jako okolo. A to je jedna jako z klíčových právě jako věcí, na kterou často třeba jako ve vztazích jako narážím. A je mi to pak jako vyčítáno a vím, že to je jako můj problém, jo. Ale mám s tím hodně jako velký problém, fakt. Pokud těm lidem 100% jako nevěřím, tak aby vlastně jako takový nějaký ten styk mimo třeba jako mě tam nějakým způsobem jako probíhal. Takže aby ten styk s tím opačným pohlavím byl jako minimální. To já neříkám, že by musel být minimální, ale bylo by jako fajn prostě třeba jako pokud to jsou úplně cizí lidi, tak říct, hele, pojď se mnou, ven. Jasně. S těma lidma. Seznámit se s nima třeba nejdřív. Poznáš si s nima, ať víš jako co to je za, co to moji kamarádi třeba, dejme tomu, a uvidíš, že si budete rozumět nebo něco, a pak prostě můžem přijít domů, já řeknu, jo, ale jsou v pohodě. Ona řekne, jo, já s nima zítra půjdu ven, řekne, jasně, pojď. Jo. A nebo řeknu, hele, ty vole, jako mě to nezdá. Jasně, řekneš jí to prostě. Vadí mi to, jako, nebo vadilo by mi to, kdyby se s těma lidma stýkala, protože já jim prostě nevěřím a myslím si, že jsou takový a takový prostě. Jo. Ale zase, říkám, je to můj jako problém, protože já si určitě myslím, že by žádný jako omezení v tom vztahu být jako nemělo. Ale já to vztahuji potom jako hodně na sebe, právě zase jako vůči tomu, že beru jako ty lidi jako velmi jako blízko jako sobě. Já tomu rozumím, je ti to prostě nějakým způsobem jako prostě nepříjemný. No jasně, no. Pokud to lidi neznám, tak jo. Je takže nějaká jako hranice, přes kterou by to jako nemělo přejít, to vídání se, já nevím, dám příklad, že se s těma lidma uvidí víckrát než s tebou, nebo bude prostě s nima trávit každý odpoledne po škole, po práci. To mi jako nevadí. Jestli je tam nějaká jako hranice. To je mi vlastně jako jedno, osobně, jaká by tam měla být ta frekvence, ale měla by tam vlastně jako platit ta obecná dohoda, že pokud jako ten člověk řekne, hele, jdu s ním a s ním ven, budu třeba doma v 7 večer. Mm-hmm. Tak pokud to vlastně jako platí, tak jako v pohodě. Pokud by to vlastně jako neplatilo, tak je to jako zase problém v té komunikaci, že jo? Jasně, ale tak jako asi by se ti nelíbilo, kdyby to bylo každý den, ne? Pokud bych ti lidi znal, by mi bylo jedno. Bylo by ti to jedno? Bylo mi to fuk, jako mě jde o... Kdyby každý den chodila v 7 večer, že byla s kamarádama venku, tak bys to bral. Jo, pokud bych ti lidi znal, tak by mi to bylo jako fuk. Hustý. Ale říkám... Jsi víc tolerantní než já teda. Musel bych ti lidi jako znát. A o to mi vlastně jako jde. Protože jakmile já třeba jako mám v někom takový ty jako pochybnosti, že říkám si, ty vole, jako tady, to si jí nevěříš jako úplně na 100%. Jako, no, ne, nebo jí, třeba, ale tím lidem třeba. Lidem, jako, jo? Tak ty vole, za prvý řeknu to, že s tím mám problém, s tím nemám jako problém to říct. A za druhý by mi to bylo velmi jako nekomfortní, pokud ten druhý člověk by to jako nechápal, že s tím mám problém. Určitě. Ale pokud jako bych řekl, jo, jasně, hele, to je tak, on je takovej a takovej, běž s ním kam chceš, v tu chvíli mi to vlastně jako nevadí a je mi jedno, jestli by to bylo každý den. Protože vím, že v těch 7 hodin by ta osoba přišla vždycky jako domů a potom by ten čas byl čistě jako náš. Chápu.
Rozumím. Tak, teď já, že? Ale, no, hádám, že tak to nejseš teda určitě. Já určitě ne. Kubo, poslouchej. Já mám hodně tolerantního partnera hlavně. Ale možná je víc tolerantnější, než bych byla já, si myslím. Což ještě asi neví. Ale taky, jako asi záleží, jestli bych toho daného člověka znala nebo neznala. Takže tu holku v mém případě. Pokud bych ji neznala, tak by určitě jako by s nějakým způsobem jako by mi to vadilo. Asi bych s tím nebyla úplně jako OK. Musela by si s tím promluvit o tom, co to je, kdo to je, proč to je, jak dlouho se znají všechny tyhle ty výslechové ženské metody. A to je jako za mě, ale... Jasně, no. Tak prostě já to tak beru, že i kdyby to mělo být naopak, tak i já mu řeknu, kdo to je, co to je, co vlastně jsem s ním měla, neměla, jestli je to někdo známý, jak dlouho znám, všechno prostě. Pokud to bude chtít vědět, tak mu to řeknu. A kdyby to byla třeba, dám příklad, jo, jelikož my dva s Matoušem jsme kamarádi už od malička, s tím, že jsme se začali kamarádit až na základní škole hodně. Na konci... Mám někde fotku z karnevalu, kde jsem za masku prase, to je pravda vůbec. Jako. Je to pravda, Matouš. Ne, já jsem tu fotku do teďka neviděl. Takže jelikož by měl můj partner nějakou takovou kamarádku, jako že by jí měl od dětství a znali by se prostě jako strašně dlouho, nic by mezi nimi jako za ty roky jako neproběhlo, tak bych s tím jako asi problém neměla, jelikož já mám sama svý kamarády, který znám od dětství a mezi námi nic jako neproběhlo, takže z toho důvodu bych s tím jako neměla problém, protože vím, že jakoby to dokáže být úplně jako v pořádku. Jo, hranice nějaká asi jako by byla určitě v tom, že jako asi by se s nima neměl vídat víc než se mnou. Ale tak tam potom jako záleží, jestli spolu bydlíte nebo ne, že? Jasně, no, to je taky asi další, jako taky podle v jaký asi fázi toho vztahu se ten člověk jako nachází zrovna. Samozřejmě, jako, když to ještě vezmu zpátky k sobě, tak pokud by to mělo být o tom, že bychom spolu nebydleli, že bychom spolu trávili nějaký jako určitý čas a třeba ona by byla do 7 někde pryč a my bychom se viděli od 7 do 8, jo, tak jasně, to není úplně v pohodě. Jo. No, ale pokud víš, že s tím člověkem vlastně jako trávíš ten zbytek toho času, toho dne a většinu toho času, tak mě to vlastně jako jedno. Jo, tak jako záleží určitě na více faktorech, záleží, jestli s tím člověkem máte děti nebo s tím nemáte děti. A tyhle jako věci, jestli už je to jako na nějaký jako jiný trošku větší jako úrovni ten vztah, než jako jenom to, že se třeba vídáte s tím člověkem a tak, takže to je taky nějakým způsobem asi to. Ale já bych asi byla přísnější než můj partner, si myslím. Byť teda nemám důvod, ale asi bych byla přísnější než je on. On je hodně tolerantní. Oproti mě určitě. OK. Jdem na další otázku, Matouši? Můžem být dál. Nebo chceš ještě k tomu něco ne, říct? Máš k tomu ještě něco? Ne. Tak jo. Nečně ne. Teď úplně... Je v pohodě vztah s někým, kdo bere víc, kdo bere míň? Teď nevím, jak to bylo úplně myšlený. Jako drogy nebo? To úplně si myslím, že ne. Ale je v pohodě mít vztah s někým, kdo bere víc, kdo bere míň. Jako, jestli jako se to týká jako lásky, anebo se to týká peněz, nevím. Taky úplně jako nechápu, no. No. Jako v obou případech si myslím, že to je úplně jedno. No, respektive... Zajímavé. To jsem řekl blbě. V rámci financí si myslím, že to je úplně jedno. Souhlasím. V tom druhém si myslím, že jako když to vezmeš v rámci jako lásky, tak záleží zase jako na prioritách toho druhého jako v rámci toho vztahu. To byl asi kdo dává a kdo bere, nebo no, já jasně, nevím, no, spíš. Tak. Dobře, tak jdeme dál. Jdeme dál. Je žena braná slabší nebo silnější? Mí to naopak, teď jsem se v tom jako trošku... To nepřečtu ani.
Ty vole. Je žena braná slabší, tak to jsme taky už řešili v tomto, to můžeme si probrat, taky jestli je žena braná slabší ve společnosti obecně asi, nebo jako jestli vůči tomu vztahu, nevím, můžeme to vzít jako oboje, si myslím. Jako vůči vztahu, jako one to one si myslím, že by to nemělo vůbec hrát žádnou jako roli, že tam se jako jsou si oba ty partneři jako vlastně rovní. Ale v rámci společnosti, tak bohužel, jak už jsme se vlastně bavili jako předtím, tak to tak podle mě jako braný je, no. Určitě, no. Já s tím taky souhlasím, že tak jako ve společnosti je daný, že žena je ta slabší a chlap je ten ochránce a ten silnější vlastně. Většinově, no. Ale je to podle mě jako blbost. Je to takový jako přežitek, který prostě mezi náma jako je a vždycky je to jako o té osobnosti toho člověka, prostě jakým způsobem se chce jako dví společnosti nějakým způsobem vlastně jako zapojit, co chce jako změnit a tyhle věci jako okolo, no. Není to podobně jako vůbec o pohlaví. Jo, no tak já si myslím, že ve vztahu je to taky úplně jako jedno, nebo jestli jako je ta žena silnější než ten muž, možná by to bylo trošku divný v tom vztahu asi, nedokážu si to, ale je pravda, že když si vzpomenete třeba na svoje dětství, nebo ty si vzpomeneš na svoje dětství, kdo byl jako takovej ten, jako musíš, jako, jestli mamka byla ta, jako, co vedla tu domácnost, anebo to spíš byl táta, kdo vedl tu domácnost. Tam se to jakoby občas se setkávám s tím, že každý to měl jakoby v domácnosti jakoby jinak, takže to by no, se dalo co myslí, i... Co myslíš, to preferovaný, jako teda? Cože? Co myslíš, jako, že je to... Jako teda obecný názor teda, v rámci toho z toho, jako z pohledu tebe jako dítěta teda. No, jako kdo jako řídil domácnost u nás doma? No já bych řekla, že jako táta, no. Jo. Táta zároveň, ale já jsem jakoby většinu času jsem trávila jakoby s mamkou, takže jako podle mě tam to bylo třeba jako na stejno. Jo, že vlastně... Mamka se o mě starala třeba jako víc, protože se mnou trávila mnohem víc času než táta. Okay. Takže ale jako samozřejmě asi to byl teda v naší rodině jako ten chlap. Na druhou stranu, mamka byla ta přísnější a taťka byl ten benevolentnější u nás v rodině. Takže taky takový jako... Jo, když vezmeme ten vztah, jak to bylo u vás, Mateuši? No... Já už to moc nepamatuju. Jak jako si to nepamatuješ? Vytěsnil vole svoje dětství. Doufám, že se na to koukáte, Matoušovo rodiče. Napadil vole páskem, vole vařečkama, který se pak vomě lámali. A dělal se prdel. Jsi byl hodný dítě určitě. Jo, vždycky samozřejmě. Dej tam průstřih tvojí fotky, když byl malý. Ne. Ale já si myslím, že u nás to bylo vyrovnaný v tom, že to jako nemělo roli. Nemělo jako někde. Že jako... máma vždycky byla taková, která jsem věděl, jako, že bude vždycky doma. Že vím, že když přijdu ze školy domů, budu mít jako večeři, že mě sprcá za to, že nemám hotový domácí úkoly a takovýhle věci. Maminky, děláme rádi tohle. A takový vlastně jako ty normálně jako společenský věci obecně, jo. A táta byl vždycky takovej, že mě spíš tlačil o těch praktických věcích, jo. To znamená, ať už jsem měl hrát jako na kytaru, ať už jsem se měl naučit a to a to, a matematiku, tyhle ty věci jako okolo, tak to mi spíš jako vysvětloval on, takže to, já jsem byl takový hodně jako vyvážený. Mm-hmm. Ale nemyslím si, že ani jeden z nich dvou tak by měl nějakou jako nadvládu v tom vztahu. Mm-hmm. Jo? Nebo aspoň tak jsem to jako vnímal. A doufám, že to tak samozřejmě jako bylo. Minimálně se byl zmanipulovaný do toho, že to bylo vlastně jako vyrovnaný. Tak. Což to je asi nejlepší, teda. Jo, ano. Že pokud jako vlastně ten konflikt, který mezi těma jako dvouma může být v rámci jako toho, toho partnerského jako vztahu, tak pokud se nepřenese na to dítě, tak si myslím, že je úplně ideální. Jo. A vlastně pak jako záleží na tom jako dítěti, co si z toho jako vezme pozitivního a co třeba negativního, no. Takže asi tak. Jasně. No, tak to jsou asi všechny otázky, které jsem měla připravit. Máš ještě nějakou otázku, Matouši, na závěr dnešního podcastu? Já asi nemám připravenýho úplně jako vůbec nic. Dobře, ale nenapadá tě žádná otázka, která by tě ještě jako muži versus ženy napadla? Nějaká důležitá, nebo nějaká úplně basic, nebo něco takového?
Jako já si myslím, že v rámci tohohle z toho dílu, tak jsme toho probrali celkem dost. Já si taky myslím. A nevím, co bych k tomu úplně jako doplnil v rámci dalších jako otázek. Protože samozřejmě můžeme si nechat prostor i pro další jako díly. Třeba určitě. Třeba jako formátu, který jako můžeme vlastně jako můžeme si dát pak určitě nějaký další téma do budoucna. A třeba dáme prostor Kubovi. Ano, dáme prostor Kubovi, který je za kamerou a už by šel rád spát. Což naprosto jako chápu. Tak co, Kubo, máš nějakou otázku? Já taky nemám. Jako já si myslím, že v tomto jako tělesné části jsme toho probrali celkem dost takového toho, co se dotýká podobně jako všech. Určitě. A dali jsme k tomu vlastně jako svoje pohledy, které si myslím, že byly z části jako velmi... dalo by se říct obecný, ale zároveň vlastně jako obecně jako známý, že jsou jako v pořádku. Ano. A pokud by to samozřejmě mělo nějakým způsobem jako úspěch, tyhle ty jako rozdělený role, tak se můžeme zaměřit na ty jako víc konkrétní ještě otázky třeba na nás. Nějaký peprnější třeba, klidně. Tak ano, takže klidně do komentářů můžete samozřejmě psát jako tady Kačce jako otázky. Já se pobavím ráda. Jo, a tak. A vybereme jako nějaký. A jelikož jako náš podcast se jmenuje jako polemika, tak o těch věcích budeme polemizovat a nebudeme jich cenzurovat, takže dostaneš jako všechno, prostě co se ke mně dostane. Paráda. Budeš se s tím muset poprát. A jinak jako si myslím, že takový jako to nejzákladnější jako schéma toho základního vlastně jako partnerského a vztahového vztahu. Zajímavý. Jako pobrali. Vztahový vztah, to je vztahový dobrý vztah, pojem. Ano. To jsem myslel moc pěkně, Matouši. Takže jako mě nenapadá jako nic jiného. No, tak bychom to asi mohli ukončit, že? Klidně můžem. Takže v tom případě jediný co, tak bych chtěl vlastně jako poděkovat Kačce, že byla dnešním hostem tohoto podcastu. Ano, nemáš a zač? Samozřejmě. Přijdu naši... zase, jo? Přijde zas. Ať budeš naši... štít nebo ne. Našim posluchačům a divákům bych chtěl taky poděkovat, že sledujete tento náš podcast a děkujeme za případnou podporu na Hero Hero, kde vlastně uvidíte celý format nebo celý díl tohle z toho tématu, tak, abych se neopakoval. A budeme se těšit na vaše zpětné vazby a díky za zhlédnutí. Děkujeme, ahoj.